Iya. Udah. Nekou keinami. Udah. Tak. Máš ty nějakou ostrošně. Bude taky hodnej, když spí. Ten narostl krásně. Toho bude jelen. Třeba se bude stydět, že vám bude líčku, že vám bude třeba zalejzat. Jako některý to dělá, jo? No. Kuba se mnou nemluví. On je naštvaný. Vídek. Uklidni se. Ale ono je taková. On se snaží se z toho vyhlít. Jo. Jo, ty jsme ochránili. Koupně si pošupu. Tak on zvyčej, víte, si ono mu to půdl, to třeba nebylo líp, ne, nikdo po něm nic nechtěl. Píč, bavíte. Asi já na to už zapomněl. Už je dlouho. Tak jdeme. To upaluji domů, aby tě náhodou ještě nestříhali.